Ahoj, jsem Maki a vítám se z dalšího Robloxu tady s Mendou. Čau. Máme tady konečně Banana Eats. Ano, vyšlo to sice už 15. ale bohužel já jsem na to neměla čas to natočit, takže sorry, ale hodně jste mi to zpomovali pod videa i dokonce na Instagram, což mi přišlo dost divný už. Máme tady teda novýho banana, který můžete mít za tenhle ten kód. Kdo ho nebude mít, váš problém. Ten banán upřímně nevím, co to jako má jako bejt, má to bejt jako... Ponožka. Ponož? Jo. Jo, jak fabrici dávají ponožky, že jo, na to. No jasný, no, ale jako ponožka mi to teda nepřijde, takže nevím, chybí mi tam ta bambule, prostě jako ta noha, víte co myslím, že prostě to chodidlo, to tam prostě není, takže nevadí. Jinak dál, možná tohle nový, jasný, nějaký tenhle ten... Sob, tady novej, banán to dokonce sešál, ježiš, tak tohle ten za 1200, ten Santa vypadá v celku hezky. Dobře, máme tady i elfa, máme tady i různý, ano, ven, dopovídej. Všimni si, co mám na zádech, já to tady chci říct už jakou jo, dobu, abych jde sorry, já na to teďka nekoukám, já koukám na ty banány. Máme tady i peppermint, ten je celkem zajímavý, ale ne, Christmas Eve, okej, okay. Něco jako v podstatě, dalo by se říct, že to je Grinch, protože je zelený, že jo. Jako v celku dost těch je, z minulého roku jsou tyhle ty tři a v celku se nám líbí ten cookiesek, ten je jako fakt roztomlý, ale 8000 to fakt nemám. Ježišmera, tak, Vendo, jdu se podívat teda tobě na ty záda, ale nevím kde seš, kam se jsem, pozdět. Tak už to neuvidím. Hold, Venda odešel daleko ode mě, takže jsem to neviděla. Oh. A Venda je banán, takže se ani nepodíváme, co má na zádech, takže to je smůla. Ale já jsem ponožka, dobrý. Mám dáreček. Já jsem ponožka, hele, oho, takže tak ti bude nahánět ponožka. Podívám se z blízkosti, nezbírám dorty, protože mám dárek a prostě s dárkem musíme odejít. Tak, kde tě máme, Makinko, nechceš být snědená ponožkou? Hele, v celku ani ne. Jak jako ne? Máš říct ano, Vendo, teď hned, prosím, ham ham. Ham ham, rozhodně ne, veš. Ham ham. No. Ale, právě jsem dělala první puzzle, jsem tady druhý dárek, teďka tyho nevím, který si mám vybrat lidi, který si mám vybrat, to je celkem složitá. No jako ten papír, no jako oba jsou hezký, chci mít červený soby, anebo chci mít vločky. To nevím, protože ale já už teďko jsem sežral jednoho člověka. Jo, skvělý, pustý. Já bych chtěla mít jako v celku, proč to může mít takhle dva dárky ve dvou rukách, to by se mi mně líbilo, rozhodně. Jo, ve dvou rukách, ne, nic takovýho. Ano, ve dvou rukách by se mi to určitě líbilo, ale ne, že ne, já nemám zvuky. Já prostě jak to, že nemáš zvuky zase? Já zase nemám zvuky, já prostě nevím co, prostě Makina to nevím, si to prostě neskontrolovává, to je hrozný. Jako je pravda, že hned začala hrát, takže jsem si to neskontrolovala, sorry. Teď už tam ty zvuky máme. Jestli chceš, klidně bych ti i řekl button, ty tlačítka, co tady jsou, nějaký ten kód, tak to bych ti klidně řekl. Aha, tak to nic no. 3, 5, 7. Dobře. Ano. Teďka je viděn. Tak, tady mám zase nějakou další holku, hej, proč tady furt neustále nějaký holky se spavnou a oni instantně prostě umírají, protože oni nehrajou, já to trošku jako nechápu. Jo, to nevím. No, za boha nevím, ale já utíkám. A já jdu za Maki a utíkám. Prosím, pojď sem. Maki, ty zmetku jeden. Do prdele. Maki. Dobrý. Vendo, to je ale smůla, co? Ale no, smůla. Hrozná, to je jo. Ale smůla, Maki už tam není. Jo, no, není. Co jsi říkala? Že tam Maki rozhodně není. Já za tebou stále běžím. Ježiš, tady další. Ahoj. Další. Nazdar. To nevadí. Rozhodně ježiš, už jenom jednou? Nevadí. Rozhodně ne. Máme 8 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Magia. Ježiš, otevři se dveře, sakra. Dobrý, mám to. Dobře. Prý otevři se dveře, sakra. Dva jo, jsem tak... sežral, teď budu třetí, pojď sem.
třetí. Tak, pocem. Ještě někdo? Tady ještě běžej dva. Tak čekaj, já si hezky spapám. Tak, nazad, pocem holka. O, tahle hvězda vypadá v celku jako hezky, ne, to se mi v celku líbí a stojí jenom 5 kg. A posledního bohužel nestihnu, nebo... To nevadí. Ne, jo, možná, ne, aha, má se tady váže čekala, ježišma, to je dilina. Dobře, ale mám to, kolik jsem jich posledně sežral, podle mě jsem jich sežral docela dost. Asi, jako jo, dost. Jo, já dostal 700 coinů za to a level up. Cool. My jsme koukli na moji krásnou... Já na Vánoce nic nemám. Jo, to bylo, krásnou... to máš z minulýho roku. Ne, to jsem si koupil teď. Ty jsi to koupil? Mně se vcelku líbí jako tahletá vločka. Ta je trapná. Já chci vločku. Dám si vločku na záda. Ukáž, já mám vločku. Ježíš, to je roztomilý, jen do té náhodou roztomilý. Škoda, že jo, ani jsem nezjistila, co jsem získala v tom dáru. Čku. Měla jsem ten dáreček vůbec v ruce? Teďka nevím, ty logo, nevypadlo mi třeba? Nebo tak? Nevím, když jsem tě sežral, tak to prostě spadlo. Možný to je, nebo jsem dostala coiny, ale nějak jsem si to jakoby nevšimla, že jsem vůbec něco jako získala, chápeme se. Samozřejmě se budu snažit získat i teďka nějaký ten dáreček, takže na dorty kašleme. takže tak. První prostě tady je dobře, tak zatím vezmu i dort. Zatím. Tady je další dort, tady nic není. Vem si ty jo dortíček. Vem si dortíček. Dort bude asi zase vzadu u schodů. Ne. Není? Tak kde je? Nevím, ale banán mi chce sežrat. Dobrý, já si tady vezmu tohle. Dobře, tady... Jo, kdy tady je vzadu u schodů, co děláš? Jo, já myslím úplně někde jinde, nevadí. Dáreček. Mám dáreček, už nic neberu, sice mi asi ty vole, banán běž do řitě. Co? Proč? Proč on jde furt za mnou? Jo, tak to nevím. Nech mě bejt, ty vole, on furt jde jenom za mnou! Vidím. Ty jsi zase nějaký retard, bože. No, dobrý. Chci taky dáreček nějaký, no. Jo. Tady je dáreček u schodu dole. Super, ty mi tam chceš nalákat, aby mě sežral, co? Ne, banán jde za mnou, v klidu. No, jen aby. Tak počkej, já vezmu teda ještě dáreček, mám zase si dáreček, tu dolů. A dám ho tam, jo, to máme teda pořešený a dort je konečně hotovej, dobrý, hele. Oh, super. 60 sekund, skvělý. A no, nevím, kde teda je ten hned u schodu byl, vlevo. No, kdy tam furt je? Vlevo u spodních schodů. Jo, mám ho, mám Máš ho. Skvělý. Jsem spoko, teďko dělám teda ještě obraz, tak doufám, že to stíhám, než on se tady zase teda objeví a bude mi chtít zase sežrat. Já už mám teda jedno hápko, no. Se vůbec nedivím, celkem jako dobrý banán, musí se nechat, dobrý banán je. No nevím, jestli dobrý, když mě furt neustále žere. No asi jako dobrý, je teďka dole, takže si dávej bacha. No, já už jsem si čupnul. Čupnul, já jsem tady taky na oblíbených barelech, tady, takže jsem ráda. Minule, když jsem se schovávala, ježišmera, tam za hvězdičku, tam někde v tom pokoji, hned tady vlastně v této části, tak jako prý tam byl blízko vedle mě kohout, ale to jsem si já nevšimla. Takže smůla. Nevadí, jeden puzzle nám chybí, nevím který, a máme všechny, 25 sekund, vendu musíme vydržet. Teďka, dobře, tak já už se jdu připravit na to, abych vlezl teda do exitu. Víš, co je blbý, že banán je zrovna tady nahoře. No já jsem dole, díky exitu nahoře i dole, ne? Jo, jo. Já jdu asi taky dolů. Já doufám teda. Protože... Já se trošku jako obávám, nebo chci jít dolů, chci být tady nahoře. Já nevím, jako sekunda. Já jdu nahoru. Ne, očividně šel dolů. Já jsem za tebou s tím dárečkem, hele. Dobrý. Tak co prosím dostaneme? Asi coin. Úplný prd. No 23 coinů. Já jsem dostal 23. 15 a 25 jsem dostala. Tak to je trapárna. Jako čekala jsem, že aspoň něco jako dostaneme, jako třeba, že po každý většinu buď jsme dostávali teda coiny, ale byla tam šance, i když to si berete poprvé, takže dostanete něco na záda. A teďka jsem si toho nevšimla a dostal jsem vždycky jenom coiny, no. Já jsem očekával, že na záda dostanem dáreček, no, ale nevadí. No, něco jako, že prostě tu vánoční, jako že na, tady máš odměnu a ono nic. Nevadí, co se dá dělat. Tak jo, to bude tentokrát. Já ne. Sakra. Já to nejsem. Když možná dobře. Cože? Jako,
Jako trošku mě mrzí, ale tak minule jsme si celkem dost lidí sežrali, takže jako pohoda, ale jeden dortíček, tady máme druhý dortíček, tady je obraz, hele, chci si brát dáreček, když mi vlastně nic nedá. Ne, jo. Ne. Co je? Koukni, kdo je. Ha, kuky. To nedopadne dobře. Ještě napsala do toho, do komentářů, do chatu napsala, že smajlíka, jakože se směje, že prostě se na to těšila. Ta se na to úplně těšila. Dobrý, už je po mně. Po nás, pardon. Já jsem trošku utekla, sice asi ne na dlouho, tady jsou sakra strašně moc dortů, ale já vás nechci brát. Sorry, jdu dozadu. Jdu ven, tady za kojinama. Magi, pomoc. Jak ti mám jako pomoc? Já jsem bezruchý občan této země, jsem chtěla říct. Cože seš? Bezduchý? Nic, ale mám dárček tady venku, pokud by si chtěl. Dobře, to je super. Počkej, jsi bezduchý občan nebo bezuchý? Ježíš, bezuchý to asi ne. Mám tady dáreček venku. Ne, proč jsi zase za mnou? Strážím běž ti pryč. Hej, vážně jsem mu close. Kurňa. Kurňa, no protože to tam dala pastičku, že jo? No jasný. A jako co jsi očekával, že jako na tebe bude koukat? Jo, Bendo, projdi si, já tě zabít nebudu, asi vždycky zastavím a ještě ukloním. Ano, ano, tak by to mělo být. Každý by to takhle měl reálně udělat, ne? Nevím. A zrovna tady ten dáreček, který ti tady držím, tak má na obalu perníčka a cukroví. To je skvělý, ona jde po mně. Dobrý! Zdrh se mi. Ježišmarja. Ale zase jsem si čupnul. Zase jsi si čupnul. Je! Jak jsem mrtvej, no? Vende je mrtvej. Já se na to vykašlu. Tak bohužel dárek pro ní nemám. To je špatný. Teďka hrajím na sraba, ale chápete to, Kuky je fakt dobrá, my se jí bojíme. Takže tak. Já si tady, nevím, asi zatím tady stoupnu jako na takhle, na gauč, a teda na gauč, na křeslo a budu čekat, než minuta 20 jako odběhne. Dobrý, no. To je takový jako, z jaký strany půjde tamhle, já si tady sednu a možná tady vyleze, anebo taky zajdou dovnitř, já si musím poškrabat oko, celkou mě to jako si... Poškrabat oko, prosím mě, jak se to dělá? No tak dobře, tady u nosu prostě, no to je jedno. Tamhle je banán a má vánoční, má s tou čepicí, v celku roztomilý, mám ještě teda minutu. Ne, že ne, ale myslím si, že zrovna asi není bezpečný tady bejt, ale třeba se mě jako nevšimne. Jako snědla už jednou nebo dva lidi. Jako dobrý, no. Dalšího člověka. tím pádem ještě musím 50 sekund počkat. Ježišmarja. Přijde mi, že i ty lidi, se kterými teďka hrajeme, teďka já sice taky nedělám paslivo, ale oni fakt taky nic nedělají. No ale to je to samé, jak jsem právě jak jsem říkal, já jsem se připojil, co jsem tady Makině říkal na začátku, já jsem se připojil. A hned instantně jsem právě udělal dva puzzle, protože nikdo je nedělal. Jako já jsem nechápal. Takže jako nevadí. 30 sekund, já si myslím, já tady nějaká typka utíká. Já vzal si ten dárek, který byl pro tebe, Vendo. Skvělý. Jako myslím si, že teďka už bychom jako mohli teoreticky opět zvítězit. Sice jo, je to hra na sraba, ale tak občas je to dobrý. Já si tady vezmu čtyři koníček, že jo, tady si vezmu koníček. A jdeme pomalu k exitu. Utíkáme. Ani nevím, kde ten banán je. Nevím, ale my jsme přežili, což je jako velice důležité. Získala jsem zase 25 coinů a 25 coinů za dáreček. OK, třeba tyhle ty banány jsou dobrý, jo, nevadí. Snad... Jo, sežrala dva lidi. A Vendo, to je smůla, co? Já jsem si myslím, že takhle na ukázku, co se týče vánočního updateu, nic moc velký není, je to vlastně jako na Halloween a tak, což je trošku škoda si myslím, ale chápu. Ukázali jsme si, že tady je nový update, teda nový banán, zároveň i něco nového na záda, zároveň i baraní za coiny a zároveň i dárečky, které můžete získávat po mapě, což je fajn, ale tohle asi myslím si, že úplně stačí. My se uvidíme v další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.